exhibit. Jmenuji se Riley Freeman. Jestli má můj děda nějakou slabost, jsou to kurvy. Žije sám od té doby, co oslepl při hádce se svojí první ženou, která použila bělidlo. Na světě má už jen svoje auto jménem Dorothy. A to auto na tom není nejlepší. A všichni vědějí, že kurvy nejdou po chlapech se špatným autem. Jsem řidič Roberta Freemana a fakt mě už nudí řídit tenhle ten jeho šrot. Dejte mu lepší. Kdybychom měli hezčí auto, mohl by jít třeba na rande a nemuset za to platit. Prosím, exhibite. Moment, moment. Prosím, exhibite. Vyšperkuj mi káru pro mýho dědu. Za 11. září. Kvůli Americe. Jak se máte? Hlasí se vám váš exhibit. Jsme u baráku Rileyho Freemana a jeho dědovi teď vyšperkujeme jeho káru. Dorothy. Jak tak koukám? Dorothy už má to nejlepší za sebou. Teda, podívejte na ten lak. Tohle auto potřebuje vejkend v lázních. No sakra. Ty jsi exhibit, jo, jasně, jo. Jak to jde? Chci vám vyšperkovat káru. No to je zady vedla. Šššt, pojďte se, honem, přikrčte se. Hele, proč se ale skrýváme? Děláš si srandu, jestli zjistí, že tu je jeho oblíbený repro exhibit, který mu opraví auto, bude mít infarkt. Fakt? Jsem jeho oblíbený rep. Vždyť on má všechny tvoje alba. Teď musíte ale všichni jenet pryč, než vás tu najde. Jo, a chci nějaký pořádný poklice a jo, chci tam pět televizí a sedátko od hajzlu do kufru. Ale někdo se... Dělo, co ty margou tvojí kávku, dělo, počkejte ho, prosím, ale jděte, jděte to, to nemůže, šarák, jedu, to ne, počkej. Ivor, ten dědek ho teda pořádně rozsekal. Dorothy není obyčejný auto. Já ji miluju a pečuju o ní už 30 let. Jestliže nechám repra nacpat mi do balutní desky zlatou rybku. Ale kurvy zbožňujou zlatý rybky, děd. Vy potřebujete vlastní sitku. Stačí do telky poslat dojemný příběh a lidi ti dají věci úplně zadat. Já nikomu lhát nebudu. Jestli je něco, co já nenávidím, je to lhání. Zepřed se křeska. Nemusíš nikomu lhát. Lhát budu já. Ty jenom hraj. A opravěj mi rádio. Pánové, omlouvám se za to uvítání. A kde je ten mladík? Jak se jmenuje? Inhibit. Všecky moje alba, co? Opravíte mi taky rádio, že jo? Brzo přijde zoubková víla. Zoubková víla? Jo. Pokaždé, když mi vypadne zub, zoubková víla si ho vezme a dá mi pod polštář $1. Zoubková víla neexistuje. Tak kdo mi dává peníze? Asi tvoji rodiče. Mají kapitál i přístup k tvému pokoji. Ale proč by mi lhali? Protože pravda bolí, Jasmine. Svět je krutý a nespravedlivý. A nikdo nedostává.